Dobrý večer. Já vás vítám na 63. semináři Unie grafického designu, který je tentokrát zaměřen na otázku GDPR, nového nařízení Evropského parlamentu a rady. A je to téma, který se, jak jsem pochopil, bude dotýkat nás všech, takže jsem rád, že můžu slovo předat panu magistru Robertu Novotnému, který nás snad do toho zasvětí natolik, že tomu porozumíme. Děkuji a dobrý večer ještě jednou ode mě. Pokusím se to téma co nejvíce zjednodušit. Kolegové po mně chtěli, abych ho udělal také zábavným, to si nejsem úplně jistý, zda v případě nařízení Evropského parlamentu a rady vůbec jde. K tomu obsahu. Budu vám muset říct něco málo teorie na úvod, aby jsme vůbec věděli, co to teda ta záhadná zkratka je, co to je vlastně osobní údaj, co s ním všechno můžeme dělat, jak bychom se k takovým osobním údajům měli chovat. Konečně se ještě zmíním o tématu, které je taky jako hodně propíráno, a to je takzvaný pověřenec pro osobní údaje. A nakonec jsem teda připravil několik takových praktických dotazů, které by se mohly dotknout vás všech, tak si je zkusíme zodpovědět a následně by byl teda prostor, jestli vás v průběhu toho semináře něco napadne, tak bychom to zkusili nakonec zodpovědět. Tak, pojďme na to první. Co to je GDPR? Je to nařízení Evropského parlamentu z těch dvou předpisů, který nám Evropský parlament vydává, tedy směrnice a nařízení. Je to ten pro nás, řekl bych, jako pro uživatele horší, protože je přímo použitelný. To znamená, aniž my bychom v České republice museli cokoliv dělat, tak toho 25.5. se na nás tohleto nařízení vztahuje. Co jsme chtěli dělat, a pravděpodobně se to nepovede, je k tomu přijmout nový zákon o ochraně osobních údajů. Všichni jste určitě slyšeli, že existuje nějaký starý. Úřad na ochranu osobních údajů se snažil připravit předlohu nového zákona, který by reagoval na všechny ty změny a zejména na všechny ty technikálie, které v tom nařízení jsou uvedeny, ale to se bohužel nepovedlo přijmout, protože ten návrh toho zákona se nám dostal do projednání v poslanecké sněmovně těsně před minulými volbami a tím pádem na něho nebyl prostor. Samozřejmě nově, s ohledem na to, čím se poslanecká sněmovna zabývá, na něho stále prostor se nedostal. Tak, proč vlastně Evropský parlament na popud komise vůbec přistoupil k tomu, aby takové nařízení vznikalo? No, Evropské komisi vadí praxe, která je v podstatě ve všech zemích Evropské unie stejná. Jde o to, že zejména u velkých korporací nám osobní údaje putují sem tam po celé Evropě. A tak nějak nikdo, a zejména ten subjekt, tedy ten občan Evropské unie, vůbec neví, co se s jeho osobními údaji děje. No a tak se ku podivu rozhodlo, že se učiní něco rozumného a to, že se stanoví požadavky na faktické řešení toho zabezpečení, to znamená, jak nám tady ta data dneska v té době elektronické komunikace a tak dále budou putovat po té Evropě a pak samozřejmě také na požadavky na to, jakými právními dokumenty by se tohle mohlo dít. No a jak už to tak bývá, tak aby jsme si něco vynutili, tak k tomu potřebujeme obvykle vysoké sankce. A vzhledem k tomu, že jde o ty velké korporace, tak jsou tu opravdu vysoké sankce, to jsem tam na spot i napsal. No a ty samozřejmě jsou potom těmi největšími strašáky. No, ale aby jsme si vůbec mohli povídat o tom, jaká řešení bychom měli nastavovat a co bychom vlastně měli dělat, tak si nejdřív musíme říct to nejdůležitější. Co to ty osobní údaje vlastně jsou? Já jsem vám tady připravil takový krátký seznam, a když to velmi zjednoduším, tak osobním údajem je jakýkoliv údaj, který nám dovolí identifikovat jednu konkrétní fyzickou osobu. No, takže se mi tam do toho seznamu, protože to výslovně neuvádí GDPR, třeba nedostala IP adresa. Ta by tam taky mohla být, protože podle IP adresy se dá určit konkrétní uživatel. No, v zásadě nařízení rozlišuje dva druhy osobních údajů. Jsou to tyto, které tam vidíte vyjmenované,
A pak jsou je to ještě takzvaná zvláštní kategorie osobních údajů, což o těch vlastně náš ten starý zákon říká, jsou takzvané citlivé údaje. To jsou údaje o vyznání, členství v politické straně, členství v oborech, zdravotnické informace a tak dále. A o těch jako zásadu říká, že by se takové údaje zpracovávat neměly. A říká jenom několik velmi málo výjimek, kdy a jak se takové údaje mohou zpracovávat. Asi vás napadne, že údaje o členství v odborech asi může evidovat zaměstnavatel a stejně tak jako zdravotnické údaje může evidovat váš praktický lékař, protože jinak by to asi nefungovalo. Takže takové výjimky tam samozřejmě následně jsou. No, z hlediska těch uživatelů těch osobních údajů potom rozlišuje dva druhy, a to je správce a zpracovatel, přičemž ten správce je vlastně osoba, která nějakým způsobem ten údaj pořídila a která s ním potřebuje nějakým způsobem pracovat, k tomu se ještě dostaneme. No a ten zpracovatel je většinou nějaký profesionál, kterého jsem já jako správce požádal o to, aby něco s těmi osobními údaji dělal. Tak to může být třeba nějaký správce marketingových kampaní, který bude oslovovat mé zákazníky. To mě teď jenom tak jako rychle napadlo, co by to mohlo být něco, co je blízkého této branži. No, tohle je v podstatě z hlediska těch osobních údajů a z hlediska jejich druhů a stejně tak jako správce a zpracovatele něco, co tu doposavat existovalo. Doposavat jsme tu totiž měli tyto předpisy, které bohužel v sobě nebo jejich průvodním jevem bylo to, že se děly dvě věci. Všude a na všechno dostanete souhlas zpracování úplně generální. To znamená, že ten správce si s tím může dělat úplně cokoliv. A ta druhá je, že se nikdy nic neskontroluje. To znamená, náš úřad pro ochranu osobních údajů nedělá prakticky žádné kontroly. Tohle je taky jeden z negativních jevů a možná je to také to, co mi nyní produkuje ty články s takými těmi velkými kapitálkami, že se blíží prakticky Armagedon, protože všichni samozřejmě čekají, že úřad na ochranu osobních údajů v rámci toho, že si bude chtít jako naplnit svoji pokladnu, začne všechny zběsile pokutovat a všechny zběsile kontrolovat. No, věřme paní předsedkyni, slibuje to asi na každém semináři, který dává, že kontrolovat nezačne a že všechny bude jenom poučovat o tom, jak se to má dělat správně. Tak, no, aby jsme vůbec uvnitř jakékoliv organizace mohli dospět k tomu, jestli se chováme dobře, špatně k osobním údajům, jaká opatření potřebujeme dělat a jestli vůbec něco potřebujeme dělat, tak bychom si měli zodpovědět těchto základních pět otázek. Já tomu říkám taková vstupní analýza. Jo? A měli bychom si je jako správci umět zodpovědět každý. To znamená, to nařízení na nás klade takový požadavek, že říká, že máme to, co děláme, pravidelně vyhodnocovat a přijímat přiměřená opatření. Jo? Takže budete se divit, ty otázky zní hrozně lapidárně, ale v řadě organizacích si je zodpovědět vůbec neumí. Jo? Jako, když jsem takhle přišel na nějakou analýzu do jedné velké investiční společnosti, tak jsem se jich zeptal, no a jaké údaje zpracováváte? A oni říkali, klientské. A já říkám, no a to jsou jaké? To znamená, co všechno o těch klientech víte a s čím chcete dál pracovat a v jakých databázích to je. A tam už to začalo být horší, protože jednotliví díleři si samozřejmě vedou svoje telefonní seznamy a ty si mezi sebou předávají a pak to jsou většinou taky spousta propojených společností, kterým se u těch údaje také předávají. No a už vidíte, že ta mapa není vůbec jednoduchá, už se najednou nedaří zjišťovat, co vlastně dělám a jakým způsobem to dělám a hlavně jaké osobní údaje a komu toho předávám. No, ten účel je jedna z nejdůležitějších věcí, protože později vám ukážu takové uspořádání, jak si v tom nakonec udělat pořádek a účely nám to nařízení rozlišuje několik účelů a my to potřebujeme opravdu vědět. Můžou to být samozřejmě smluvní účely, že? Když chci jako plnit smlouvu, tak to jako určitě je důvod. Jo?
No, jakým způsobem zpracování probíhá? To je jako někdy stejně složitá otázka, protože když už teda jako překleneme to, že víme, jaká databáze nám vznikají a kde všude nám kolují, tak už se pak jako horko těžko dovídáme, jestli se s tím dělá něco dále, jestli se to nějakým způsobem vyhodnocuje, zpracovává, uspořádává nějak dál. Nedej bože, to má externí zpracovatele, to se vracím na ten začátek, že je správce a zpracovatel. Jo. No, největší problémy pak nastávají u toho zabezpečení, k tomu si něco řekneme k vám, protože to může být zajímavé, a pak to řízení těch přístupů, protože pak se dozvíte, že seznam všech klientů velké společnosti, včetně všech kontaktů, dat narození a tak dále, je v Excelové tabulce, který je na nějakém FTP disku, ke kterému mají bez omezení přístup úplně všichni. Jo, to je samozřejmě ten nejhorší případ, jak to může být. Jo, takhle by se přesně s těmi osobními údaji zacházet nemělo. No a nakonec, to je jedna ze zásad, kterou nám to nařízení přineslo, to zná, co se děje ve chvíli, kdy už ten údaj nepotřebuju. Jo, já bych si ho neměl nechávat, nebo bych měl teda mít nějaký oprávněný důvod, proč si ho nechávám. A nebo musím najít nějaký nástroj, jak se ho zbavuji, to znamená, jak dochází k mazání a k takovým věcem. Tak, teď to celé trochu uspořádaně. Měl bych tedy v prvé řadě vědět, kde jsem k tomu údaji přišel. Jestli mi ho řekl sám ten subjekt, jestli mi ho zprostředkoval někdo jiný ten údaj, nebo jestli jsem ho třeba našel sám. Pozor, správně říkám, to, že jsem si ho našel sám, mě neopravňuje k tomu dělat si s tím údajem to, co mě se zlíbí. Jo, pořád jsem správcem osobního údaje a měl bych vědět, jaký mám ten právní důvod k tomu, že s ním nějakým způsobem nakládám. No a tady jsou ty základní tři právní důvody, které tu jsou. Ten zákonný bude v tom soukromém sektoru připadat daleko méně v úvahu než třeba ve veřejném sektoru. Ten zákonný důvod, já na to schválně dám nějaký příklad, když bude mít základní škola nějaké žáky, tak o nich bude vést poměrně podrobnou evidenci, dokonce včetně těch údajů, které bychom nazvali citlivé, ale tam k tomu samozřejmě je ten zákonný důvod, protože školský zákon nám říká, co všechno má být vedeno v těch matrikách na základních, středních a dokonce i později na vysokých školách. To, co bude doléhat asi na úplně všechny, je to druhé, a to je ten účel plnění smlouvy. Určitě, když potřebuji plnit nějakou smlouvu, tak musím vidět, kdo jsou moje kontaktní osoby, potřebuji na ně mít telefon, potřebuji znát jejich jméno, potřebuji znát jejich e-mailovou adresu. Asi bych si tam odůvodnil, že třeba znám jejich datum narození, protože panu řediteli přece chci popřát k narozeninám. Jo? Takže tady bychom asi našli. To poslední je ten souhlas. To jsou ty souhlasy, které se dříve objevovaly v naprosto všech smlouvách. Vzpomenete si, šli jste k mobilnímu operátorovi a byl tam souhlas. Šli jste si udělat přípojku na plyn a byl tam souhlas. Tak to je teda jednak špatná praxe, ale samozřejmě tady tyhle ty souhlasy existují dál. A pokud bych se vrátil k tomu příkladu, který je nám možná u těch, co mají děti, tak je nám jako blízký. Pokud by taková základní škola třeba měla svoje webové stránky a na nich by chtěla prezentovat fotky ze školních besídek a nějak se s tím dál chlubit, tak tam bych viděl, že by si měla obstarat ten souhlas učiněný zákonnými zástupci. Aby jsme v tom příkladu nějakým způsobem pokračovali dále. Tak, teď je toho tady hodně. Je to ale v podstatě odpověď na těch předchozích pět otázek, kdy jsem vám to trošku jako rozstrukturoval, v jakých oblastech je potřeba se pohybovat, co všechno je potřeba si vyjasnit a to jako z toho důvodu, co mohu zpracovávat, jakým způsobem to získávám, jak dlouho to můžu uchovávat a samozřejmě, co bych s nima mohl dělat. Když se na to podíváme, tak ten první sloupec je poměrně jasný. Poukážu tam na jednu věc a to je to, že údaje, které uchovávám, by měly být správné. Tady se není čeho bát, pokud jsem
ty údaje nějakým prokazatelným způsobem získal, ať už to bylo od toho subjektu samotného, nebo mi je třeba sdělila třetí strana, jakože to je moje kontaktní osoba ve firmě, tak jediná zásada, která kolem tohohle toho platí, je, že když se ozve a řekne ne, ty údaje nejsou správně, tak by to měla být ta reakce, že učiním, jakože zjednám tu nápravu, a ne, že se na to vykašlu a budu dál evidovat ty nesprávné. Jo? No, jak dlouho je mohu zpracovávat? Tam je samozřejmě jasné ty tři šipky, to asi jako odpovídá, nebo je to samovysvětlující. A jako nejproblematičnější tady vidím jako to odvolání souhlasu, protože když to přivedu do kontextu s tím, že bych se měl nějakým způsobem chovat ve chvíli, kdy už nemám žádný důvod k uchovávání toho osobního údaje, tak samozřejmě odvolání souhlasu je docela problematické. A když budu pokračovat jako v mém příkladu, tak je to, řekl bych, technicky poměrně náročná věc, kdy já bych ve chvíli, kdy mi expiruje ten souhlas, měl z té naší hypotetické stránky té základní školy, kde všichni žáci dali svolení k tomu, aby se tam zveřejňovaly ty fotografie, jednoho konkrétního žáka moc odstranit. To je samozřejmě velmi problematický. A možná se k tomu ještě dostaneme, existují na to technická řešení a mám jednoho kolegu, který se tady tímhletím zabývá, takže možná se k tomu dostaneme někdy v budoucnu tady k tomuhle tomu, ale vidím to jako jeden z velmi problematických věcí. Bohužel, tím, jak neexistuje ten zákon a jak se nám vlastně ten úřad na ochranu osobních údajů z té celé situace ještě neprobral, tak samozřejmě ke všechným tady těmhletěm technikálím, který vás napadnou, nebo kde vás napadne, no a jak to prakticky vyřeším, tak nám k tomu nikdo nic neřekl. Takže se musím vrátit na ten začátek a říct, máte činit vhodná a přiměřená opatření. No a každý to musí učinit podle své úvahy. Takže když těch údajů mám pár, tak je to pro mě samozřejmě nepoměrně menší problém, než když jich budu evidovat například tisíce. No, tohle je seznam ve většině vlastně nových povinností, který správce osobních údajů má ve vztahu k tomu subjektu. Tohle jsou vlastně věci, které, když si budete nyní číst všechny ty články, zejména ty populární v těch novinách a budou se zabývat tím, co jakoby GDPR přináší nového, tak tohle to jsou vlastně věci, které tam budou nejčastěji citovány. A i tady mám několik problémů, kde zase narazíme na to, jak to technicky vyřešit. Zejména realizace práva na informace o zpracování osobních údajů, přičemž ten dovětek v GDPR ještě zní, a to celé v datovém výstupu. Nikdo neví, jak to má vypadat, nikdo neví, jaký by to měl být rozsah, nikdo zatím neví, i jestli si může třeba ten subjekt údajů říct, za jaké období by to mělo být. A tohle to jsou všechny podrobnosti, které nás tak trochu ve vztahu k tomu, že ten zákon o ochraně osobních údajů neexistuje, tak nás jako trochu trápí. Jo. Je samozřejmě otázka, že když vy budete dělat tu analýzu, kterou jsem tady v těch pěti bodech před chvílí naznačil, tak jestli náhodou, když se ta situace změní a ten zákon nakonec přijat bude a pravděpodobně na základě něho bude přijata celá řada vyhlášek, metodických příruček a tak dále, prostě všeho, co nám k tomu úřad na ochranu osobních údajů může vydat, tak jestli náhodou ta vstupní analýza nebo ta analýza se nebude muset učinit ještě jednou a nebudou se muset některá ta opatření, které jste přijali přehodnotit. Teď zase uspořádaně ta opatření, která by na základě GDPR měly být přijaty v rámci jakékoliv organizace. Ta jedna věc, na kterou tady narážím neustále a dokola, je to technické zabezpečení. To znamená,
ta osobní data, ať už uspořádaná v databázi, nebo přístupná přes nějaký front-end softwaru, nebo cokoliv, by neměla být přístupná všem bez rozdílu. Mělo by se velmi pečlivě rozlišovat a velmi pečlivě definovat jednotlivé skupiny osob, které mají ke konkrétním sadám těch osobních údajů přístup. Tohle je poměrně klíčové, je to vlastně věc, na kterou vyloženě bylo to nařízení namířeno a tahle ta kultura by tím měla být ošetřena. No, to, co se schovává za obdélníkem právní dokumenty, není nic jiného, než že bych měl mít pro všechny subjekty připravenou informaci o tom, co s jejich osobními údaji dělám. A měl bych mít případně, pokud na mě jako dopadají nějaké ty důvody, kde by byly potřeba souhlasy, tak bych měl mít připravené ty souhlasy. Nově, pozor, není možný ty souhlasy bez dalšího vtělit do těch smluv. Takže pokud máte svoje smlouvy v bankách, pojišťovnách, dodavatelů plynu a tak dále, tak určitě všichni už vás teď otravovali s tím, že jim minimálně v e-mailu nebo v bankovnictví nebo někde máte odkliknout, že implementovali nové zásady a těmi se budou řídit. Na té vnitřní straně, toho je tam mnohem víc, protože tak, jak jsem říkal, že se technicky má rozlišovat a velmi pečlivě ty skupiny těch osob, které mají přístup k jednotlivým osobním údajům, tak je samozřejmě toto všechno potřeba ošetřit nějakými interními dokumenty. To není problém jednotlivců, tohle je dominantně problém opravdu těch velkých organizací, které v tomhletom nemají vůbec udělaný pořádek a doufáme, že už teda ho v tom začali dělat nebo se tomu minimálně blíží s ohledem na to blížící se datum té účinnosti. Všichni zaměstnanci by konečně měli být také proškoleni, aby věděli, že když sbírají osobní údaje, tak jak se k ním mají chovat. Vedení řádné dokumentace je takový bod, který opravdu je projevem toho neduhu praxe podle zákona 101/2000, kdy se zdá, že nikdo moc nedbá na to, jakým způsobem by ta dokumentace měla být vedena, takže to tady jenom jako zdůrazňuji, že vlastně jeden z ultimátních klíčů na to, jak se vypořádat se všemi pravidly GDPR ohledně toho zacházení uvnitř nějaké organizace je vést to opravdu pečlivě. Pak se najdou na všechno odpovědi a většinou se povede jakýkoliv problém vyřešit. Samostatnou otázkou jsou pracovně právní vztahy. Máte tady někdo zaměstnance? Ať tady nemlátím prázdnou slámu. Dobře, tak nikdo nemá žádné zaměstnance. To jste ty šťastnější teda, jo? Protože tam vyvstává jako celá řada problémů, protože samozřejmě tady jsou ty zvláštní údaje, tady se eviduje opravdu úplně všechno, obvykle se to ještě předává někomu externě, takže jako nějaká externí mzdová agentura, která to zpracovává, takže problematika poměrně široká. Ale jak říkám, nebudeme práce, to nepotřebujete, tak to nepotřebujete. Tak, zastavím se ještě, protože by to mohlo být téma, které je pro vás zajímavé, zastavím se u zpracovatele osobních údajů. To protože je to externí dodavatel, který nějakým způsobem se zabývá tím zpracováním hlouběji a měla by mu být teda nějaká ta databáze minimálně zpřístupňována, není-li ve skutečnosti jejím opravdu zpracovatelem, to znamená, že tam dělá nějaké úkony a prezentuje výstupy. A lze si to představit například tak, že na Facebooku vedu nějakou marketingovou kampaň, zaznamenávám v rámci ní údaje, tyhle ty potenciální klienty nějakým způsobem dál benchmarkuju, rozřazuju a tak a jsem v podstatě externí dodavatel pro třeba nějakou větší korporaci nebo pro nějakou firmu. Tady je dobré pro toho zpracovatele, že to není on, kdo je ve vztahu ke všem těm subjektům těch osobních údajů odpovědný za to, co se s těmi údaji děje.
To, co asi všechny čeká, pokud nějakou takovouhle zpracovatelskou smlouvu nebo takový nějaký zpracovatelský vztah mají, je, že by měli zejména ta pravidla toho předávání a zase toho přistupování tady k téhletě sadě údajů být upravena, měla by být upravena explicitně. A měl by to zejména potřebovat ten správce. Takže pokud jste na straně toho zpracovatele, tak můžete být vlastně úplně klidní. Dokud se správce neozve, že by něco chtěl ošetřit, tak možná neřešte vůbec nic. A proč ten správce? Protože ten správce má ještě jednu krásnou zásadu, kterou má napsanou v tom nařízení, a to je, že by si měl partnery vybírat jako spolehlivé. Co to znamená spolehlivé, že? Ale má si vybírat spolehlivé partnery ve vztahu ke zpracování osobních údajů. Tak. Poslední věc z těch, řekněme, z těch teoretických témat, a pak už asi pomalu rozvíříme nějakou bouřlivou debatu o tom, jak s osobními údaji pracovat, je pověřenec osobními údaji. Já jsem tady schválně tučně vytáhl jeden z definičních znaků, který by mohl zejména na ty zpracovatele, co vedou různé ty marketingové kampaně, dopadat. A zde se mi zdá, že by to mohlo být rozsáhlé, pravidelné a systematické, a tím pádem by samozřejmě svého pověřence osobních údajů mohli potřebovat. No, kdo to ten pověřenec osobních údajů vlastně je a k čemu je dobrý? Je to osoba, která by měla pomáhat ty všechny zásady, které jsem před chvílí říkal, a zejména všechny ty interní dokumenty a ta technická opatření, tak by je měl pomáhat nastavovat a měl by je zejména kontrolovat. No a tady ve většině případů nastává vlastně ten hlavní kámen úrazu, protože všichni říkají, no výborně, tak to bude náš ajťák. A já říkám, jo, a ten rozumí právním dokumentům jak? A řeknou, ne, tak to bude náš právník. A já říkám, no dobře, no, tak to máme ten stejný problém. Zase nerozumí těm technickým opatřením. Jo? Takže, abych jako vás povzbudil na závěr, tak řeknu, že by to měl být nejlépe absolvent právnické fakulty s rozsáhlou praxí, a pak taky ještě třeba programátor, který taky bude mít nějakou dobrou praxi, aby se v tom všem vyznal. Pak na to taky musí mít čas, protože ono to ze začátku bude poměrně časově náročný. Musíte ho do všeho pustit, což nám taky není úplně příjemný, že nějakého ať už zaměstnaného nebo úplně externího člověka pustím do úplně všeho, protože on může nahlížet opravdu do veškerých těch dat a měl by zkoumat prostě jejich integritu, jestli se s nima správně zachází. Tak zatím jsme prostě nedospěli ani k tomu, kdo by byla ta vhodná osoba. Naštěstí po nich není až takový hlad, protože se všichni vyhýbají tomu, že říkají, že by něco dělali systematicky a opakovaně a dlouhodobě se tím zabývali a tak dále. Tak, no a na závěr, a to jsem nechtěl, a tím jakoby končím ten teoretický výklad a budu teď spíš jako povídat nějaké praktické záležitosti. Jsem to nechtěl říkat na začátku, protože byste dost pravděpodobně všichni utekli a řekli si, no tak výborně, tak k GDPR si můžu udělat takovou tu zelenou fajfku a říct, je to všechno vyřízené. Protože já si myslím, že na osobu, která je OSVČ, která nemá žádné zaměstnance, která má dominantně jenom jako klientská data, to znamená, jsou to osoby, se kterými má smluvní vztah, tak ale neříkejte to na mě nikdy, tak asi v souvislosti GDPR nemusí dělat vůbec nic. Jo. Výjima toho, že bude používat nějaký jako common sense, to znamená, že nevezme tu Excelovou tabelku se všema svýma zákazníka a nepošle ji svýmu kolegovi. Jo, to by asi dělat neměl, protože to bude nějaká samostatně stojící osoba, která by dost pravděpodobně neměla ten důvod, proč by takový údaje měla vědět.
No. Samozřejmě celý se to komplikuje opravdu až ve chvíli, kdy byste pořizovali ty osobní údaje pro někoho jiného, nějak systematicky s nima pracovali, což nevím, jestli tady vůbec na někoho dopadá tady tohleto. A kdybyste je prostě dál posílali, nebo nedej bože s nima taky obchodovali, protože takovýhle organizace tady taky jsou. No a já jsem tady schválně napsal takové věci, které by ve vašem oboru mohly být jako celkem obvyklý, a to je používání cloudových úložišť. Pokud se provozovatelé těch cloudových úložišť, tedy Apple, Google, Microsoft a všichni tady tihleti velicí, opravdu budou držet toho, co v poslední době zveřejnili. Microsoft v souvislosti GDPR přijal jako nějaký whitebook, kde jako uvádí, jak se bude chovat a tak dále, že do toho už nebude koukat, do těch dokumentů a tak dále. Jo. Slíbit vám to může, že jo? Tak na to stejně nepřijdete. Jo. To samý by nějakým v blízký době chtěl udělat. Chtěl udělat Apple, a už jsem slyšel od několika uživatelů G Suite od Google, že ten už se sám jako zeptal a řekněte nám pověřenou osobu osobními údaji ve vaší organizaci a my to potřebujeme vědět a zavidovat si a říkáme vám nějaké zásady a budeme se chovat jako v souladu s GDPR. No, proč to dělají? No, protože se bojí toho, co jsem tam na začátku uváděl, ono 20 milionů euro je 20 milionů euro, že jo? Jo, to nejsou jako žádný malý peníze. No. Zastávka ještě u těch Google Analytics. Pokud je to tak, že je máte nasazené na nějakých stránkách vašich, nebo na stránkách, které zpracováváte, nebo prostě s nima nějakým způsobem pracujete a tohle to vyhodnocujete, tak si myslím, že ani nedisponujete tím údajem, který by byl způsobilý identifikovat nějakou konkrétní osobu. A zase, máme udělat nějaká přiměřená opatření, takže pokud k tomu přistoupíme teďkon rozumně a opravdu tady tohle, to, co teďkon říkám, tak možná za 2 měsíce už nebude pravda, to je na tom to nejhorší. Jo, protože ono se opravdu může stát, jednak Evropská komise, respektive jedna pracovní skupina, která se přímo zabývá implementací GDPR, tak produkuje poměrně hodně výkladových stanovisek, takže se může stát, že nám k řadě těch věcí, které jsme si tady řekli, to nějakým způsobem upraví, řekne nám nějaké technikálie nebo nám něco vysvětlí, a ono, víte, jak je to s těmi vysvětleními, někdy se vysvětlením posune ten význam hodně daleko. No, pokud bude přijat ten náš vnitrostátní zákon, tak samozřejmě hrozí, že tam bude uvedena celá řada technických pravidel, se kterými bude potřeba se vypořádat, ale v tuhle chvíli ani tady žádné nebezpečí nevidím. Jo? Tak, s ohledem na to, že pro vás to je opravdu téma, který možná budete řešit spíš pro vaše klienty, nebo to s nima budete nějakým způsobem diskutovat, tak jsem to dneska, to nudné a suchopárné téma, držel poměrně zkrátka. Ale jsem samozřejmě připraven k tomu, že si tady teď zodpovíme nějaké dotazy, které jsem třeba teďkon otevřel buď to tou mojí prezentací, nebo třeba jste o tom četli někde v novinách, nebo vás nějaký můj kolega strašil, oni to mají teď hrozně rádi, tak já radši spíš ty lidi uklidňuju. Takže klidně jsem s těmi dotazy. Tak, výměna. Já na vás pár dotazů mám, takže si drze, když už mám ten mikrofon, vezmu slovo. Mě by zajímalo, jsem si napsal jako 3 dotazy, které se mě asi týkají. Tam bylo napsáno, že pokud skončí smluvní vztah s klientem, funguje ten mikrofon? Že ne? Jo, funguje. Tak. Bylo tam napsáno, no, že pokud skončí smluvní vztah s klientem, tak tím vlastně končí důvod zpracovávat jeho data. Mm-hmm. Ale typická situace pro OSVČ nebo v našem oboru je, že pracujete dlouhodobě s nějakým klientem, třeba 10 let, ale smlouva, ať už písemná nebo ústní, trvá vždycky třeba jenom 2 měsíce. Takže absurdně bych to chápal, takže po skončení práce třeba po té, co mu vyrobíte novoročenku, si smažete z databáze a z telefonního seznamu jeho kontakty a počkáte, až vás on osloví nanovo, a pak si zase uložíte do databáze? Ano.
Ale je to samozřejmě to je jako absurdní výklad. Proto i Evropská komise, když navrhovala parlamentu, že by se něčím takovým měla zabývat, tak říkal, no základním předpokladem pro to, aby to dobře fungovalo, zejména v takovýchhle věcech, je to, že se přijmou ty vnitrostátní zákony, ve kterých se bude tohleto dále jako precizovat. Já to, co jste teď popsal, vidím jako nějakou obchodní spolupráci, byť ta smlouva není jako nějaká průběžná, to znamená, že bych teď měl na 10 let jako běžící smlouvu, ale je to nějaká obchodní spolupráce a i to, že spolu komunikujete v rovině, tak teď vám něco nacením a ono to nedopadne a pak se zeptáte ještě dvakrát a pak teprve se vlastně uzavře ta faktická smlouva, tak to bych viděl něco, co bychom pod realizací těch smluv nebo pod tenhle ten důvod mohli členit. Jo. To, co by byl naopak z toho pohledu právě té historicky špatné praxe, co by byl ten špatný příklad, který bys neměl nastávat, je, že vy si najdete toho potenciálního zákazníka někde v nějakých databázích, nějaké obchodní databáze, které jsou k dispozici, a teď ho oslovíte, že byste s ním něco chtěl dělat. To je ten špatný způsob, jak by se to nemělo dělat. Proti tomu má teda něco i zákon o elektronické komunikaci. Jo? Takže to je ten příklad z té druhé strany. Děkuju. Vy jste ale zároveň říkal něco v tom smyslu, že to musí být přiměřený. A mám-li si teda uchovat, nebo je-li podle vás možný si uložit datum narození třeba ředitel, abych mohl popřát k narozeninám, tak i stejným způsobem přece můžu mít pak databázi svých bývalých klientů, abych jim mohl posílat novoročenky. Nebo to taky nepůjde? No teď je otázka, kam ty novoročenky budete posílat. Když to budete posílat na obchodní kontakt firmy s uvedením Josef Novák, generální ředitel, tak s tím bych měl nejmenší problém. Ten největší problém, když to vezmu se z té druhé strany, nastává v případě, že budete dělat práci po konkrétní fyzickou osobu. Ta by se samozřejmě mohla v tu chvíli bránit, protože vy máte jenom tenhle ten kontakt, není to žádný obchodní kontakt, on není nijak obchodně činný, tak by se mohla bránit tím, no ale ta smlouva byla jednorázová, já už s váma nikdy nechci mít nic společného, proč si mě pamatujete? Jo? V tu chvíli vás asi vyzve, abyste to smazal a vy mu osvědčíte nějak, že jste to smazal. Pak mě zajímá ještě jedna věc. Mnoho z nás má asi externího účetního, protože jsme někteří z nás plátci DPH a už se to trošku vymyká našim schopnostem. Má smysl uzavřít nějakou primitivní jednostránkovou smlouvu, kde bude napsáno, poskytuju vám tato data za účelem zpracování účetnictví, tečka? A tenhle papír případně nějaký kontroly mít k dispozici? A to se vlastně netýká jenom účetní, to se týká vlastně jakýchkoliv OSVČ, třeba se kterýma spolupracuju. Někdo pro mě skenuje obrázky, někdo pro mě něco retušuje, někdo pro mě něco píše, někdo pro mě něco programuje. Tak, abych dostal svému profesnímu zařazení, odpověď na vaši otázku není úplně jednoduchá. Ale není to tak hrozný. Paradoxně si myslím, že v případě toho účetního nebude docházet ke zpracování žádných osobních údajů, respektive pokud bude, tak to bude k tomu docházet v rámci plnění zákonní povinnosti. Protože zákon o účetnictví vám říká, jaké údaje, nebo zákon o DPH, i jaké údaje máte evidovat, jak mají být na těch dokladech uvedeny. A tam se nám to samozřejmě trošku pere, protože zase jak ten zákonodárce se na to nepodíval touhletou optikou, tak naše stávající zákony neupravil. Ale ono, tenhle ten rozpor máme i jinde. Všichni jste určitě zaznamenali zprávu o tom, že Ústavní soud zrušil část zákona o elektronické evidenci tržeb. A v rámci toho mimo jiné uvedl nebo zrušil to ustanovení, ve kterém se říká, že by na těch stvrzenkách mělo být uvedeno DIČ. No a protože Ústavní soud nemůže si sám od sebe ten penzum toho, co zruší, rozšiřovat, tak nám ta povinnost uvádět to DIČ ale zůstala v zákoně o účetnictví a v zákoně o DPH. A takovýchhle jako paradoxů jako v tom zákonním prostředí je poměrně hodně. Na tu druhou polovinu té otázky, to znamená, jestli v rámci nějaké obchodní spolupráce s vašimi externími dodavateli, no,
A to je otázka, co tam bude probíhat za osobní údaje. Protože to, že víte vy svoje vzájemné osobní údaje, to je jasný. To je plnění smlouvy. A ten dodavatel může teoreticky komunikovat přímo s klientem. Já můžu pověřit programátora, který pro mě programuje třeba nějaký doplněk tak do nějakého tomu, softwaru, ať komunikuje rovnou tomu, s mým klientem. Tak, to tomu, tak bychom to tomu klientovi měli říct, ale to vy mu asi typologicky říkáte. Jo? On by měl být informován o tom, tak teď se vám ozve někdo úplně jiný, kdo ten kontakt ví a ví ho proto, že je to můj subdodavatel. Tak takhle by ho měl informovat. To je vlastně informace o zpracování osobních údajů. A to je v pořádku. A s tím souvisí poslední dotaz, než předám posluchačům a divákům konečně možnost se na něco zeptat. Vy jste pro Unii grafického designu před časem, a už je docela dlouho, připravil všeobecné obchodní podmínky, což byl takový mazaný dokument, kde jste popsal řadu věcí, které můžou nastat v komunikaci s klientem, řadu problémů, které můžou nastat a jejich možné řešení. Má smysl vlastně začlenit nějakou formulku o zpracování dat na straně OSVČ nebo firmy rovnou do těch podmínek, abych nemusel každému psát, že budu zpracovávat ty údaje tak a tak. Nedá se to takhle zjednodušit? No, tam se obávám, že bychom nutně dospěli do toho, co si to nařízení nepřeje. A to jsou nějaké souhlasy a nějaká oznámení o generálních zpracování. A to nám jako vyloženě říká to nařízení. Tohle je praxe, proti které chci bojovat. To znamená, žádné generální souhlasy a hlavně žádné zbytečné souhlasy. No, a když se teď vrátím na začátek té otázky, jestliže někomu prezentuju moje obchodní podmínky, tak s ním asi chci uzavřít nějakou smlouvu a tím pádem mám zákonný, respektive důvod z toho nařízení, ty osobní údaje mít a nějakým způsobem s nima pracovat. Čili na to nepotřebuji další větu ve všeobecných podmínkách. Dobře. Tak má někdo z publika dotaz? Chce se někdo zeptat? Dobrý večer. Já mám úplně takovou neprávní, strašně jednoduchou otázku, ale zajímá mě. Neprávní na mě? No, jmenný seznam, jméno, příjmení, bez jakýchkoliv dalších identifikačních údajů. Spadá pod to nebo pod to nespadá? To záleží na tom, při čem byste ho pořizovala. Proto jsem říkala, že to je vlastně nesmyslný a neprávní, protože nemám jakoby pro co to používat, ale když budu mít někde seznam, třeba jenom jmenuji seznam, kdo pracuje třeba v téhle firmě, se kterou spolupracuju a tak dál. Tak s ohledem na to, že existují jména jako Novotný, Novák, Dvořák a Procházka, tak to asi není něco, co by bylo způsobilé identifikovat jednu konkrétní osobu, takže jako bez ničeho dalšího, prostě jenom jméno a příjmení a bez nějakého kontextu. To znamená, že by to, když by to byli účastníci dnešního večera, tak tady je nějaký záznam a taky nějaký svědci, kteří to viděli, to by asi bylo způsobilé identifikovat konkrétní osobu, ale pokud je to jenom jméno a příjmení, tak samo o sobě bez přivedení do kontextu asi není osobním údajem. Děkuji. Já bych to taky jenom ještě doplnil, ale Filipe, ty jsi se ptal na nějaké otázky, které se týkají kontaktu, které jsou ale většinou obchodní. To znamená e-mail nebo telefonní číslo a tak dál, tak týká se jich to nebo se jich to teda netýká? Pokud to jsou, pardon, kontakty na klienta, který je součástí nějaký firmy nebo jí vede, to znamená, že to je obchodní kontakt, například číslo, který se může za 2 roky proměnit v někoho úplně jiného, protože zůstává furt té stejné firmě a tak dál. Děkuju. Bohužel ano. Jo. Protože i ten údaj, kdy je to takhle třeba, jak já mám tu firemní mailovku, tak i kdyby tam bylo předtím napsáno info a vy jste věděl, že píšete Robertu Novotnýmu, tak je to jako způsobilý v téhletý spojitosti být osobním údajem, ale zase vám tam svědčí ten důvod toho obchodu, jo? Ten smluvní důvod, to znamená, já chci s někým kontrahovat ohledně smlouvy a proto ho oslovuji. To, co byste neměl dělat, je, že si budete tyhle ty mailovky dohledávat a budete říkat, teď vím, že Pepa Novák je generálním ředitelem a tomu bych chtěl jako zrovna napsat a on má takovou hezkou adresu, která je ředitel, zavináč, něco, tak takhle bych postupovat neměl, protože to by bylo to, co by bylo proti těm zásadám práce s osobními údaji. No.
Já si ještě jednou vezmu slovo. Mě by zajímalo, jak je to s tím zabezpečením v případě dokumentů, které jsou ve fyzické podobě. U té elektronické to jste vysvětlil pro mě srozumitelně, omezit přístup pro nějaké heslo a je v podstatě jedno, jestli to máte na vlastním serveru nebo v cloudu, ale jak je to v případě fyzických, třeba faktur, dokladů, který od klientů mám, třeba jejich vizitek. Prostě takových těch dokumentů, když uzavřete smlouvu a přijdete od klienta, tak máte třeba desky, ve kterých máte kontakty na lidi, se kterými budete spolupracovat, pověřenou osobu pro tu zakázku a vizitky těch lidí, se kterými třeba budete jednat. Tohle se musí dávat do nějakých trezorů, nebo to není tak šílený? No, asi ne úplně nutně trezorů, ale měli bychom u toho mít jako velmi podobné zásady, jako když to strčím někam na to cloudové úložiště. To znamená, já bych měl vědět při jako nějakým pohybu lidí v kanceláři, včetně uklízečky, údržbáře a tak dále, tak bych měl vědět, kdo má k těm datům přístup. To znamená, ta zásada by měla být, a ona se přiznám, shodou okolností tady v tomhle případě třeba ta kultura v těch velkých korporacích nebo i na úřadech je jako mnohem lepší, oni mají ty uklizené stoly, ale teď nevím, jestli to není proto, že nemají co dělat. Ale to je vlastně jako by ta zásada. Jo? Není potřeba žádný trezor. Ale je potřeba vědět, že když mám ten vizitkář, kde jsou ty vaše a často i jako osobní kontakty tam můžou být, takže by se prostě neměl válet přístupný všem na stole, ale měl bych ho mít jako v nějakým uzamykatelným šuplíku. Jo? To je asi taková jako zase aplikací common sense, co by měl být ten správný přístup k tomuhle. Dobře, díky. Má někdo další dotaz? Já jsem ještě měl jeden, teda tady minimálně v zásobě. Vydržte prosím vteřinku. Jo, kolega Honza Typan, který vlastně vymyslel téma tohle semináře, řešil, jak je to s komentáři lidí třeba na vašem blogu. Jestli to nějakým způsobem vy musíte evidovat, nebo když vám někdo prostě okomentuje na vašem blogu, tak se vlastně uloží jeho IP adresa, jeho jméno, pokud vystupuje pod skutečným jménem, a často třeba jeho e-mail, a to se vám uloží do nějaký databáze. To znamená, že vy najednou, a vy víte z IP adresy, víte ještě lokaci jeho a tak dále. Bude to nějak podléhat, nebo to zase tomu přistoupíme nějakým common sense, že to je... Tady asi jako v skutku vzniká nějaká databáze, já se asi dopouštím jejího nějakého zpracování, to znamená, jak pokud to jakýmkoliv způsobem, stačí, že to zaeviduju, to stačí a někde to ukládám. Ten krajní případ by byl, že se to tam objeví, ale já všechno to zákulisí k tomu zapomenu. Jo, to znamená, mě jako provozovatele těch stránek to prostě nezajímá, já to nikde neukládám, nijak s tím dál nepracuji. Ale ono tak často je, no, protože ty data jsou vlastně uložený na serveru toho poskytovatele hostingu třeba. Jo, pokud bych s tím, no to je pořád vaše vlastně. Jo, a tam máte toho spolehlivého dodavatele hostingu. Jo. To je taky jedno téma, na který je potřeba se podívat, jako zeptat se jako přátel, co poskytují hosting, jestli a co udělali pro zabezpečení svých jako svýho hardwareu. Jo? Tam to vidím jako mnohem přísnější, protože ta koncentrace těch dat potenciálně je obrovská, takže by všechny ty datové centra měly být opravdu zabezpečený, kamerový systém, evidence přístupu k tomu hardwareu, většinou bývají ty jednotlivé šuplíky uzamykatelný a tak dále. Jo, takže tam vidím, aby se vám vykázal poskytovatel hostingu jako spolehlivý, tak by vám o tomhle měl dát nějakou krátkou zprávu, jak tohle to všechno zabezpečil, abyste to vůbec měl možnost vyhodnotit. No, ale ta data jsou pořád vaše. Jo, to znamená, vy jenom jeho prosíte o to, aby ve formě nějakého zpracovatele vám to zabezpečil, uložil a tak dále. Ale data jsou pořád vaše, no ale v zásadě se budete chovat jako pořád stejně. To znamená, jestliže taková databáze existuje, tak by asi pouze správce stránek k ní měl mít přístup, pokud s nima není potřeba nějak dále pracovat. A měl bych mít taky nastaveno to, co s nimi dělám dál, jestli je po nějaký době likviduju, nebo jo, ale měl bych asi po nějaký době likvidovat, protože uchovávat něco do nekonečna, proto asi žádný důvod nebude. A tím
způsobem zpracování těch dat myslíte, to, že si prostě napíšu na papír nějaký pravidla a když mě náhodou navštíví úředník z nějakého úřadu pro ochranu osobních údajů, tak vytáhnu tu A4, kde bude napsáno data po 5 letech mažu, neuchovávám tečka, nebo to stačí slovně vysvětlit tomu úředníkovi, nebo je lepší... Řekl jste to velmi jednoduše, ale jako zaprvé si... Jestli toho úředníka uvidíte, tak vám koupím flašku, jo? A já myslím, že ho v nejbližší době neuvidíte. Jo? ale teď vážně. Já si myslím, že v prvním gardu opravdu bude stačit, že všechny tyhle ty pravidla, to znamená, že jste provedli nějaké hodnocení těch nebezpečí a přijal jste nějaká opatření a že všechno tohleto prostě a jednoduše se píšete na kus papíru. To může být opravdu velmi lapidární, jak jste řekl, protože když jsou ty databáze malý, tak ta opatření nebudou nějak extra komplikovaný. Tak tohle všechno by mohlo stačit a ve chvíli, kdy se vás úřad zeptá, my bychom rádi zkontrolovali způsob nakládání s osobními údaji u vás v organizaci, jak vy řeknete, fajn, my na to máme takovou krásnou směrnici, naši právníci nám ji pomohli připravit, jo, a odpovíte jim. Jo, a pravděpodobně tím jako určitě tu první vlnu těch dotazů dokážete odprožit. To, že by se opravdu dělo to, že by se nějací ty inspektoři objevili na těch pracovištích a začali zkoumat, jestli ta skříň je opravdu zamčená a jestli k ní má opravdu klíče jenom tenhle a tenhle, tak to vidím zase jako nepravděpodobný zatím. Tak to je optimistická zpráva. A ještě jeden dotaz, který vznikl při přípravě otázek na vás, na který jsem zapomněl. Jak je to s portfoliem? Hodně designérů, skoro všichni, mají na internetu nějaký portfolio. Kam dávají? Samozřejmě jednu věc, když tam dáte obálku nějaký knížky, tak tam není žádný osobní údaj, tam je autor knihy a název knihy. Ale v případě, že dělám třeba vizuální styl a vyfotím dopisní papír, vizitku, tak najednou dávám v šanc něco, co identifikuje toho klienta možná až přes příliš. Tak, a pak jsou další věci, pak může být třeba fotka z nějakého křtu nebo zahájení, kde je pan ředitel s váma, kde vám třese rukou a děkuje vám za to, že jste pro ně odvedl práci, nebo dostanete někde nějakou cenu a jsou tam další lidi a vy jste vyfocený na pódiu s ministrem kultury nebo vy jste vyfocený na pódiu s nějakým zástupcem komerční společnosti, která vám třeba děkuje. Jak tomuhle k tomu? Protože řada designérů má nějaký takovýhle fotky. Znám to z internetu, že prostě tam jsou nejenom ty portfolia ukazující třeba vizitky, ale právě fotky. To se vám povedla obzvlášť vypečená otázka. To má přesah jako do spousty dalších oborů, ale začnou těch portfolií. A to zejména proto, že jsem to u jednoho vašeho kolegy kritizoval. Zejména proto, že tam je moje vizitka. Jo. A to je špatně. To je opravdu špatně tady to, protože tady dáváte v šanc ty osobní údaje, když tam je v nejhorším ta vizitka, tak je to úplně konkrétní, ten člověk mě na základě toho může kontaktovat a to určitě není naplněním zásad toho nařízení. Takže tohle by mělo být odstraněno, mělo by se tam postupovat a ono to nařízení dokonce na to zná nějaký postup, pseudonymizací. To znamená, já bych si tam měl něco vymyslet a tohle to zařadit do toho, jo, když tam dáte prostě Jan Novák, jako jo, nebo Jan Vzorový, nebo ještě kdyby existoval, to by bylo horší, ale jako tam se nestrefíte, že jo, protože samozřejmě absurdní dotazy, které vás napadají, je pak, no, a co když se v tom méně strefím, a co když se pak strefím v telefonu, že jo, jo, tak těch, co když je tam samozřejmě příliš, nicméně je potřeba se vyhnout tomu konkrétnímu. To znamená ty vizitky opravdu použít jako s nějakými smyšlenými daty, aby tam nebyly ty konkrétní údaje těch osob. Což mimochodem, ale když děláte nějakou technickou lahůdku, kterou vytisknete pomocí ražby nebo slepotisku, sítotisku a fluorescenčních barev, tak si nemůžete dovolit přidat na arch další vizitku Jana Mustermana. No, to je pravda, no. Tak na to už vám asi řešení nevymyslím, ale ne, abyste se choval jako podle zásad, tak prostě byste ano měl, pokud chcete použít jako tady tenhle ten vzor do svého portfolia, tak si ho na svý náklady musíte vytisknout ještě jedno. Jo.
Tak a teď ještě k těm fotografiím a tady k těmhle těm věcem. Tam to bude možná trochu méně o těch osobních údajích jako takových, protože pokud to jako nebudu uvádět do žádného kontextu a budu se jenom chlubit, že jsem, a menší problém je to u té veřejné osoby, jo, to znamená, až tam bude pan ministr kultury a já budu dostávat nějakou cenu, tak tam vidím jako minimální problém s tím, protože jednou je ministr kultury a kdyby měl počítat všechny fotky, na kterých je, tak se nedopočítá pravděpodobně. Jo, takže tam asi nelze o tomhle u té veřejné osoby, nelze o tomhle vést ani řeč. U ní bude o to méně i možnost se domáhat nějakých osobnostních práv, to, co jsem říkal, že to má přesah i někam jinam. No, když bych chtěl být jako prudérní právník, tak u toho postupu, že si pak vezmete nějakou osobu, která není veřejnou osobou a se kterou jste se někde potkali a máte takový jako nějakých krásných pár fotografií z vašeho společného jednání, tak tam byste měl minimálně disponovat jeho souhlasem, že něco takového vůbec můžete dělat. Stejně tak jako všichni, co jsou tady, vyjádřili souhlas s tím, že budou na tom kamerovém záznamu. Že ano. Ono to teda, myslím, že ta poučka je rovnou v té pozvánce, takže tím, že jste sem vstoupili, jste ten souhlas už vyjádřili a děkujeme. A jak se to má, další dotaz z toho ještě od Honzy Typmana, jak se to má s kontaktníma formulářema, který mám na webu? Mám tam napsat, že údaje, nebo mělo by tam být pod tím někde uvedeno, že údaje slouží pouze pro odpověď na otázku, poptávku, požadavek na rozpočet a podobně? A ano, vy byste měl poučit, co se s těmi údaji stane. Takže ano, vy tam dopíšete jednu větičku a tu byste možná mohl schovat do těch obchodních podmínek. Tam bych si jich jako taky uměl představit, ale možná lepší rovnou v tom kontaktním formuláři, kde bych prostě uvedl, že níže uvedené kontaktní údaje budou využity pro zodpovězení vašeho dotazu. To by mi stačilo úplně. Ten subjekt je informován, ví, co se z jeho údaji bude dít a samozřejmě, když potom zjistí, že jste je používal dál jako v porušení tady tohodle toho svého slibu, tak vám dá za uši. Takže chci-li se tomu vyhnout, tak odstraním z webu kontaktní formulář a nechám si tam jenom e-mail nebo jo, telefonní číslo. Principiálně ano. Dobrý vědět. Má někdo dotaz? A přece jsme podnítili dotazy. Dobrý. Dobrý den. Vy jste na to v zásadě asi už trochu odpověděl, ale pokud třeba dělám nějakou jednorázovou akci typu festival a dám tam, chci zasílat info o novinkách, tak samozřejmě před konáním toho festivalu můžu těm lidem zasílat nějaké informace. Můžu jim zasílat i třeba na další ročník, anebo to už je jakoby ukončení té akce, ke který dali jako souhlas a tím to teda končí úplně. V případě toho dalšího oslovování to bude nějaký souhlas, kde byste jim měla přesně říct, na jakou dobu tady tenhle ten souhlas chcete. Takže ideální vylepšení takového souhlasu by bylo říct, no my vám nebudeme psát jenom ohledně tohodle ročníku, ale pravděpodobně ještě příštího, aby se vám takhle jako pravidelně ta databáze obnovovala. Že pak už asi nedává smysl zase těm jako super starým kontaktům zase psát znova. Že? To znamená, je potřeba si nastavit nějaký období, po který byste chtěla tyhle ty účastníky oslovovat. Dokážu si představit, že by to mohlo být klidně 5 let třeba. Jako, jo? A pak jim říct, dobrý, já od vás chci souhlas na 5 let a po 5 letech to smažu. Ale vám se samozřejmě jako nějak genericky tohle obnoví za ten další rok, když zase budou ty účastníci a oni vám dají zase nový souhlasy, že jo. Jo, takže tak to by byl ten správný postup. Takže stanovit si nějaký přiměřený období, který prostě bude fungovat v tom vašem obchodním vztahu nebo v tomhle tom konkrétním vztahu. Děkuji. Tak, dobrý večer. Já mám dvě otázky. První je taková krátká a ptám se, jak by měl vypadat takový souhlas? Může to být čistě napsáno v mailu, zeptat se, jako jestli ten klient dotyčný souhlasí, nebo třeba, když posílám nějaký formulář a tam mám jakoby políčko zaškrtnutí, jestli souhlasí se zveřejněním na 2 roky. Takže to je vlastně jedna otázka. A druhá otázka je, když prezentuji nějakou grafickou práci, tak většinou dole mívám nějakou referenci od toho klienta, nějaké jeho slovo, mívám tam jeho jméno, pracovní pozici a firmu.
A když tuto referenci jakoby žádám od toho klienta, tak posílám takový formulář, kde píšu i, nebo ptáži se, jestli tuto referenci můžu zveřejnit. Týká se tato druhá otázka nějak tohoto GDPR, po případě, jak se k tomu postavit? Od konce. Myslím si, že pokud máte souhlas k tomu, že budete nějakou referenci, nějakou jako quotation prostě zveřejňovat na svých stránkách, při svých jako nějakých prezentacích, nevím, co mě napadá, a tenhle ten souhlas máte od té konkrétní osoby podepsaný, tak na tom GDPR určitě nic nemění, na tomhle tom. Jo. Co se týče těch souhlasů, ta zásada nyní by ve vztahu k té konkrétní fyzické osobě měla být taková, že budete mít souhlas se zpracováním uvedený samostatně, to znamená nikoli v součástí nějakých jako širších smluv, ani raději ne, a říkám to s opatrností, raději ani ne jako součást nějakých jako formulářů, ale prostě vyloženě rubrika, která bude říkat, tady je souhlas a tady říkám, co bych s vašimi osobními údaji chtěl dělat. A je to potřeba napsat, tak aby jsme tomu nařízení vyhověli, tak je potřeba tam opravdu napsat ty odrážky. Budu vám chtít psát maily, budu vám chtít volat. Jo, prostě teď to zjednodušuju samozřejmě, jo, ale prostě takhle je tam potřeba v těch odrážkách to napsat a následně tam napíšete, na jak dlouho to chcete takový souhlas, jo. A to si myslím, že by bylo v pořádku, tady je tohleto. Taky byste tam měl nadefinovat, jako s jakými osobními údaji vlastně chcete pracovat. Že? To je samozřejmě taky klíčový. Jo? Takhle se k tomu chovat. No, opravdu to radši nezačlenovat do žádných slov. V tom vidím teď jako nějaký velký problém. Ona si ta praxe nějak zase sedne. Ale praxi očekávejme někdy za rok, kdy už jako bude existovat nějaká rozhodovací praxe, eventuálně nějaký metodický příručky k tomu, co nám Úřad na ochranu osobních údajů řekne. Takže v tuto chvíli, pokud bych zase hodnotil jako to, co nám nařízení říká a jak bych tomu přistoupil nějak rozumně, tak je prostě opravdu to tam takhle vypsat a mít jako samostatný souhlas. Děkuji. Dobrý večer, já jsem se chtěla zeptat ohledně používání fakturačních programů nebo programů na evidenci odpracovaného času, které fungují online. Zda se teda mohou bez dalšího používat a zda třeba je povinnost toho klienta upozornit, že ten program je používán. Já vám odpovím slovy toho nařízení. To máte vyhodnotit vy, jestli ho můžete používat nebo ne. Ale teď vážně, já si myslím, že ho používat můžete, protože jestli si teď vybavuju všechny velké provozovatele tady těchto účetních softwarů, což je nějaký money, pohoda a tady tyhle ty věci, jak ty se všichni nějakým způsobem GDPR postavili a v zásadě říkají, my vám umožňujeme řízení těch přístupů a tady tohleto všechno. To znamená, tam se mi zdá, že je to všechno z hlediska těch technických opatření dostatečně implementováno. A zase nejsem jako systémový analytik, jestli to jako je opravdu důsledný tady tohleto. Jo. Co se týče vykazování práce, tak tam je otázka, nakolik do toho vůbec může někdo zvenčí, jestli to někomu jako vůbec sdělujete, ale pokud to jsou vaše jako interní dokumenty, kde třeba jako nějaký tým grafiků vykazuje práci a vy to pak přehodíte do faktury, tak tady jako nevidím žádný problém s osobními údaji, to je prostě plnění smlouvy, vy máte dohodnutou nějakou hodinovku a tu hodinovku musíte podle něčeho vykázat, což by klasicky byl ten timesheet, který je klidně rozřazený tak, že je tam Honza, Petr, Pavel a to by mi nevadilo tady tohleto. A myslím si, že to GDPR úplně na tohleto nemyslí, že by vám chtělo jako torpédovat vaše podnikání uvnitř. Jestli jsem správně pochopil jako právní otázku smlouvy, tak smlouva může být ústní i písemná. Takže stačí, když se s nějakým dodavatelem ústně dohodnu, že se bude chovat k mým datům v souladu se zákonem, nebo je potřeba radši tohle napsat?
A odpovímám jako právník. Myslíte si, že to ústně stačí a jak to prokážete? No. Tam vás já. Jo, to je ten problém. Jo. Ústně se můžu dohodnout na úplně všem. Problém vždycky začíná tam, jako kde jako řeším nějaké spory, ať už je to v té civilně právní rovině, anebo tady ho budete řešit ve vztahu k tomu, že se vás úřad zeptá, jak jste ohodnotil toho spolehlivého partnera a jakým způsobem se to s ním dohodl. A v nejhorším se v tu chvíli stane, že buď to se na vás partner vykašle, protože řekne, jak si to vyžer s tím úřadem, a nebo si prostě zlomí nohu a nebude k dispozici, jo, aby vám to nějakým způsobem osvědčil. Takže si myslím, že těch pár řádků, který se píšete v jednoduchým ujednání, je určitě lepší. To si pro svůj klid oba založíte do svých nějakých složek a kdyby se vás na to někdo někdy ptal, tak prostě o tom máte dokument. Má ještě někdo dotaz? Já se teda ještě zeptám z té druhé strany těch fyzických osob, se kterými údaji je nakládáno. Když mi někdo zavolá, nebo se stává, že mi volají z nějakých call center, že mají na mě odnikud kontakt a tak, jak vyjádřím ten nesouhlas s tím vyjádřením, nebo s tím, že s tím nakládají? Je to třeba zpětně, že mi teď přestanou volat od toho května už z těch call center, nebo já jim musím vždycky jako říct, ať mi jako... už teda nevolají. Mě volají taky. Jo. A třem nebo čtyřem už jsem se docela vymstil, protože neví, komu volají. Že jo? Tak jsem je samozřejmě nachytal. Jo? Já se pochlubím, jedni z nich jsou O2 a ještě mi napsali reklamu ohledně toho, že mě vyškolí na GDPR. To mě hrozně pobavilo. Jo? Několik týdnů griloval, oni mi pak nechtěli samozřejmě odpovědět, tak jsem je několik týdnů griloval tím, kdy a jak získali souhlas k tomu, aby mě vůbec mohli oslovit. A paní mi volala hrozně zděšená dneska. Tak to je takový hezký. No, principiálně, všechny tyhle ty souhlasy a obchody už podle nařízení nebudou fungovat. Takže by opravdu mělo nastat to, že ty telefony utichnou. No. Uvidíme. No. Každopádně bude na nás, jako na těch subjektech těch údajů, abychom se tomu také bránili. A to nejenom tak, že to budeme zpátky těm na té druhé straně toho telefonu říkat, ať si nás té databáze odstraní, že už nikdy nechceme být kontaktováni a tak dále. Ale oni teda jako ve většině případů, když se jich zeptáte na tohle, tak zavěsej. Jo? To už je taková hezká praxe. Jo? Ale asi by stačilo i úřadu ohlásit to, že vás kontaktoval někdo z nějakého konkrétního čísla a že tam máte za to, že došlo ke zneužití, ať se na to úřad podívá. Jo? A protože ten úřad uvidí, že zatím jsou jako většinou ti velcí, kteří ve velkým jako obchodovali s těmi databázami, tak on je bude chtít trestat, že tam si na ty peníze jako reálně šáhne. Že jo? Malý ryby nikdo lovit nebude, protože ani vám žádnou velkou pokutu nedá, protože je to obratová pokuta. Jo? Takže bude to na nás jako si trošku to prostředí, jako těch subjektů si to prostředí trošku zkultivovat. Nicméně k těm zásadám patří to, že by mělo být tak jednoduché, jak bylo ten souhlas udělit, tak by mělo být zase ho odvolat. To znamená, že pokud jste někde udělili souhlas a teď vám někdo říká, no a to musíte poslat divné kolkovanou žádost na naše pracoviště, které je v Novém Dýlí, tak to určitě ne. Jako jo. Mělo by to opravdu být tak jednoduché, jak jste ho udělili. No a uvidíme, jestli ta praxe měla by se zlepšit, je to cíl toho nařízení. Tak ještě má někdo dotaz? Já už jsem se vyčerpal. Poslední šance. Tak já vám, pane Novotný, moc děkuju, že jste nás do toho trošku zasvětil, hlavně za ten trošku optimistický vyznění té vaší prezentace. Já doufám, že jsem všechny uklidnil hlavně, že se neblíží katastrofa, co se týče zpracování osobních údajů a že opravdu na samostatný designéry nebo na samostatný tvůrce tohle má úplně minimální dopad. Pokud se chovají rozumně, tak už vůbec žádný. Ještě jeden dotaz, přeci jen.
Pardon, úplně poslední dotaz. A když s někým budu sepisovat smlouvu o provedení, jak je to, autorská smlouva o provedení práce, autorského díla, tak musím ho taky jako nějak vyškolit, prostě, jo, jako jak přistupovat těm údajům a tak, nebo ne? To je smlouva prostě. Tam si myslím, že ne. Tam máte prostě jeden z těch důvodů, na základě kterého svoje osobní údaje prostě budete vědět. To znamená, to, že si to u vás objednává společnost zastoupená nějakou konkrétní osobou, vy budete znát jeho mobil, e-mail a on naopak, tak tam vás jakoby kryje ten smluvní důvod, protože jinak byste tu smlouvu nebyl schopen plnit vůbec. Jo. Tak děkujeme moc. Já vám děkuji za pozornost. Naschánou.